Ahoj přátelé, v dnešním díle vám budu vyprávět o jednom domě ve Francii, v němž noví majitelé objevili zazděnou místnost, do které nikdo nevkročil 102 let. Dívejte se až do konce a své dojmy, závěry a komentáře napište pod video. Přeji vám příjemnou zábavu. Náš svět je tak velký, že prakticky v každém koutě planety existují místa a objekty nedotčené časem. A když se vám podaří do těchto míst proniknout, ocitnete se v minulosti a vrátíte se o celou jednu historickou epochu zpět. Máte pocit, že se tam zastavil čas a během celého století se tam nic neudálo. Žádný pokrok, ani žádné války, nic. I venku to vypadá jako na začátku 20. století. A právě do jednoho z těchto pozoruhodných míst, kde se hodinové ručičky zastavily, se s vámi dnes přeneseme. Před několika měsíci se jedna obyčejná francouzská rodina rozhodla koupit domek v tiché, klidné vesničce Belabre na jihozápadě Francie. Avšak společně s domem na ně čekala také jedna nevyřešená záhada. Na první pohled se jednalo o starý dům z poloviny 19. století s velkým počtem pokojů, vinných sklípků a rozlehlým pozemkem. Když se však rodina pustila do rekonstrukce, všimli si, že z ulice jsou vidět okna domu, ale uvnitř domu je noví majitelé nenašli. V té chvíli jim došlo, že v domě je místnost, která nemá vchod. A jak se později ukázalo, vchod byl zazděný téměř před 100 lety. Noví majitelé to samozřejmě nemohli nechat bez povšimnutí a rozhodli se vypátrat, kdo a proč ukryl tuto záhadnou místnost před zraky ostatních. Co se skrývá uvnitř? Po vybourání zdi se noví majitelé ocitli přímo v minulosti. Spatřili podobu prvního majitele tohoto domu. Zazděný vchod ukrýval ložnici 22-letého poručíka francouzské armády Huberta Rochereau. Jeho portrét visící na stěně přivítal nové majitele domu. Jak se později ukázalo, Hubert sloužil v jízdním dragounském pluku během první světové války a zahynul ve vesnici Locre ve Flandrech 26. dubna 1918. Mladého muže nejprve pohřbili na britském hřbitově, ale v roce 1922 byl převezen do rodné vesnice Belabre. Posmrtně mu byla udělena medaile za chrabrost v boji. Chlapcovi rodiče, zlomení žalem, se nemohli smířit se ztrátou milovaného syna. O něco později se rozhodli ponechat v jeho pokoji vše tak, jak zůstalo. Vchod do pokoje zazdili a místnost tak zachovali ve stavu, v jakém ji Hubert zanechal v roce 1915, v den, kdy naposledy překročil práh svého domu a odešel na frontu. Příbuzní, kteří s poručíkem žili ve společné domácnosti, si navzájem slíbili, že nikdy za žádných okolností nevstoupí do jeho ložnice. Čas plynul a v roce 1935 byla rodina Rochereau nucena přestěhovat se ze své usedlosti a opustit vesničku Belabre. Rodiče svůj dům přenechali francouzskému generálovi Bridou, avšak pod jednou podmínkou, že místnost ponechá nedotčenou minimálně 500 let. Bridou zase slíbil splnit přání předchozích majitelů a nedovolit zpřístupnění místnosti, dokud sám bude živ. Avšak v roce 1939, jak známo, vypukla druhá světová válka. Z toho důvodu nezůstala Hubertova ložnice pod jeho dohledem dlouho. Francie podlehla tlaku německé armády a sám generál Bridou začal kolaborovat s dosazenou německou vládou. Od roku 1940 zastával vysokou funkci. Když válka skončila, generál uprchl do Španělska, aby se vyhnul trestu. Tam však byl v roce 1955 zadržen a odsouzen k trestu smrti. Po jeho vykonání byl dům zabaven a nabídnut k prodeji. Dalším majitelem a kupcem se stala vnučka generála Bridou se svým manželem Danielem Fabrem. Také noví majitelé věděli o přání rodiny a respektovali je a místnost padlého mladíka ponechali nedotčenou. Od roku 1955 Daniel společně se svou manželkou prožili v tomto domě 70 let, až do Danielovy smrti v roce 2014. V domě vyrůstaly celé generace rodiny, děti, vnoučata, avšak nikdo z nich do tajemné místnosti nevkročil. Od roku 2014 do roku 2020 zůstal dům bez majitelů. Když jej v dražbě získali noví majitelé, samozřejmě nevěděli nic o existující tradici. Nevstupovat do místnosti, která byla zavřena 102 let. Bez váhání místnost otevřeli. To, co uviděli uvnitř, je nemohlo nechat lhostejnými. Ze všech předmětů v místnosti na ně doslova dýchala minulost.
Již na první pohled byly tyto předměty němými svědky dávné historie jejich původního majitele. Čas se v tomto místě zastavil velmi dávno. Na stěně visí portrét Huberta Rošoro, který jakoby vítal nové majitele. Na stole leží jeho obrázky a knihy, jímž je téměř 110 let. Na posteli mladého poručíka leží jeho medaile, válečný kříž a řád čestné legie a také fotografie jeho přátel. Z nichž mnozí se z války nevrátili domů. Některé věci už dávno sežraly moly. Například starou uniformu uprostřed místnosti přesně tam, kde ji Hubert zanechal. Na stole leží malá láhev s půdou a na ní je nápis Flanderská půda, na které přišel o život náš drahý syn a na které 4 roky spočívaly jeho ostatky. Na stěně stále visí stará šavle a pod portrétem je umístěna stará postel. Dokonce i židle, na které kdysi sedával obyvatel tohoto pokoje, zůstala v zachovalém stavu i po tolika letech. I na stole zůstalo mnoho podivuhodných a starých věcí, jako například svícen, popelník, staré fotografie a nože. Dochovalo se také velké množství knih a 2 páry Hubertových bot, staré hodiny a revolvery z konce 19. století. A dokonce i doutníky a ještě velmi mnoho dalších zajímavých a vzácných předmětů. Noví majitelé říkají, že se vás při vstupu do tohoto pokoje zmocní pocit, jako by jeho majitel teprve nedávno odešel a měl se brzy vrátit. Podle jejich slov se nehodlají v Hubertově ložnici čehokoliv dotýkat, ale nevidí důvod nechávat místnost uzavřenou. Namísto toho plánují přeměnit ji na muzeum k uctění památky Huberta Rošoro. Současně by tím splnili přání jeho rodiny a se všemi příchozími zájemci by sdíleli kousek historie. Pracovníci místní samosprávy se s pochopením staví k rozhodnutí rodiny nových majitelů. Říkají, že jakkoliv silné je jejich přání zachovat tradici trvající už 102 let, z právního hlediska je místnost soukromým majetkem náležícím vlastníkům domu. Ale při pohledu na tento pokoj, starší více než 1,5 století, si uvědomíte, že máte možnost pohlédnout tváří v tvář historii. A jak byste se zachovali vy? Určitě nám napište svůj názor do komentářů. A nezapomeňte nám dát like, pokud se vám video líbilo. Brzy, naschledanou.